Jo, jo. Ahoj, ahoj, takže jsme tady, jo. Džuký, ten čural. Tady je Džuký, co? Těšíš se do Chorvatska? Moc se těším. Moc se těšíš. Jak se těšíš ty, Kubo, do Chorvatska? Já víc než Džuký. Proč se těšíš do Chorvatska? Protože každý se těší víc než Džuký. Protože to nikdy nebyl. Stella mi. Tam nikdy nebyl, já už tam byl. Jo. A jak se těšíš ty, Niko? Zase raz k moru. Pršáme do Ukrajiny. Ovšemky už máme. Ovšemky už máme, už můžeme jet. A už jedeme. Beze mě. To bude. Protože nemůžeme ve 4 ráno najít a... Takže proto a... Musíme s ní zpřít. No tam! Já to mám, já to říkám, vole! Podíží metry v průkvejšku. Já to mám! A začínáme nový den. Člověk, děkujiš. Viď? Nevím jakou. Mluví tam takovou divnou řeč, nevím jakou. Hello. Ty jsi ještě. Fotbal a stále pokračujeme. Bye, friendo. Cool. Tak nevím, na zdraví. Na to, že jsme dojeli dobře. A šťastnou dovolenku. Šťastnou dovolenku. Že se nepohádáme s Kubou minimálně jednou. Spalili jsme se, pochopali jsme slanou vodu a teraz jdeme najezd, ne? Ale najprv musíme najezd. Študentské ceny musíme najprv najezd. Ha ha ha!
Tak agresivní, jo. To je taky nějaká hlava, jo. Ne, to je bojka. No, zdraví, guys. Sex on the beach. Tequila sunrise. Chceš víc? Moni, tohle je pro tebe! In let's play. Jsi nedal pozor, víš? Asi před 5 vteřinama. Krev. Co zvládne? To nedělá, dobrý. Si Ani, gas. Jo, v pohodě. Nice. Věděli, co se děje, co máme v pláně. Takže 3, 2, 1.
Čau. Zrovna jedeme do Makarské, což je městečko 9 km daleko, přesně od tohohle fleku. Pojedeme autem, já pojedu autem a společně zavítáme do nejkrásnějšího města chorvatského Hávu, který bude plné Čechů a Slováků, Chorvatů, Španělů, Italů a Francouzů, a taky Američanů a Amíků. A co tam jdeme vlastně robit? Jdeme nakupovat a jíst. A my koupat. Pro koho? Pro vás. Protože budou dárečky. Dárečky a taky se jdeme najíst, jo? Taky se jdeme najíst. A napít. OK, so let's go. A já nic nikomu nekupuju. Iko řídí zkušeně. Tak co, pánové, jak se cítíte v centru, v Makarské? Krásně. Více z vás prostě dostat nikdy nedá. Právě odcházíme z Makarské. Jsme se fajně najedli, nenašli jsme žádné suvenýry. Jsme na Malty, ale že jsme ty suvenýry hledali. To ještě musíme najít naše auto. No. Máme 12.21. Vedru jak v prdeli. Konečná selfie. Tyba, všetci mi vidno, není jsme. Kuba, úpěv.